Ahoj děti, strana nadepsaná s prázdný čtverec je zakončena čtvrtým cvičením a toto cvičení jste již několikrát zvládli zcela samostatně. Takže prosím, dokážete to i nyní? Výborně, přečtěte zadání, přerušte video, samostatně vypracujte, při vybarvování nepřetahujte, no až to budete mít hotové, tak se vrte k videu a porovnáme svá řešení. Dejte se do práce. Držím vám palce. Výborně, děkuji. Tak já si také musím přečíst zadání. Vybarvy políčko s písmenem S. Žlutě, políčko s písmenem E, hnědě, hnědou barvou, políčko s písmenem L, zeleně, políčko s písmenem M, modře. A mám to dělat ve dvou obrázcích. Tak začnu žlutá barva, kde je s. Hele, to je tady takhle. No a jdeme dál. Nejdříve jeden obrázek. Hnědá, Ečko. Jo. To vypadá, jak ta rostlina. Mhm, tak, zelená. Jak se to jmenuje? Je to na sl... Jo, slunečnice. Tak, modrá. Hele, ale tady jsem ještě zapomněl. Já jsem něco povídal. Děkuju, když jsem měl tu zelenou barvu v ruce. No, tak a teďka ten zbytek je modrý. Ano. Takže tady vám vyšla tahle ta slunečnice. Ano. Výborně. Tak, a teď to ve odzadu má modrou barvu, takže m. Kolik jich tam je? Já vidím jedno. A vy? Dobře. Tak, zelená l. Kolik? Já vidím tady jedno. A ještě někde? Jo, díky, že jsi mi to ukázala. Mhm. A teďka ečko. Kolik jich tam je? Ečko je tady jednou, dvakrát, dobře. A s, kolik? Jeden, dva, tři a ještě čtyři. Hele, a ono je tady ještě písmeno A a to zůstalo úplně prázdné čtyřikrát. Je to tak? Takže pozor. Podíváme se. Tak, nejdřív ta slunečnice, no tak tu máme úplně stejnou, a vy také. Tak a teď abych se tam vešel. Výborně, máme to také správně. No, vidíte, nespletl si někdo E a A. Zůstala tady čtyři nevybarvená a. Výborně. Tak fajn. Zvládli jste to opět zcela samostatně.